pro život, to je podpora nadace Krtek. Podpora nadace, která podporuje uzdravení těch, na které byl osud opravdu nemilosrdný, kteří bojují s rakovinou, a to malé děti. Jsem přesvědčen o tom, že to je to nejdůležitější, co každý z nás může udělat. Pomoci těm, kteří si neumí pomoci sami. A nadace Krtek, je to skvělé. Já bych dneska typoval tak 2000 lidí. Když to srovnám s Plzní, kde bylo 900, když to srovnám s loňským rokem, kde byla ještě o polovinu méně, je to perfektní. Já jsem velice rád, že Brňané přišli, že si zaběhají a že podpoří tuhle dobrou myšlenku.